Maybe move over there. Take a break. Zdravím tě od nějaký náhodný benzínky na severu Thajska. Jsou tady krásné hory, o víkendu se tady slaví thajský nový rok. Já jsem si tady nechal udělat cestovatelský dready a taky jsem si půjčil tuhle parádní motorku, na který teďka vyrážím do přírody a pokud zjistím, jak na to, tak doufám, budu dneska v té přírodě i spát. Ale ze všeho nejdřív potřebuji nějak uchytit tenhle batoh na tu motorku. No, jako popravdě po první zkušenosti s ježděním na skútru v Indonésii jsem si fakt nemyslel, že bych si ježdění na motorce na tomhle tripu mohl nějak užívat. Ale teda tahle cesta tady v Thajsku, malej provoz, krásný klopený zatáčky, tyjo, to bylo něco neskutečného, to jsem si fakt užil. A výhled je tady taky docela neskutečný. Tamhle to je hora Doi Luang, která má 3600 metrů, je to ještě docela daleko, ale mám v plánu na ní vyjít. Tak jo, pokračuju dál. Občas někde v dálce zahřmí, občas člověk narazí na nějaký tarantulí hnízdo, ale to je jenom příroda. Ne, v pohodě. Zatím se cítím bezpečně. Mimochodem v Thajsku se během dubna běžně vypalují pole, lesy a tak podobně, takže není výjimkou narazit na požáry a obrovské množství smogu. Tak jsem tady, máme radost, pohoří Doi Luang, aktuálně 1400 metrů nad mořem, dalo by se jít ještě dál, ale zdá se, že čas není úplně na mojí straně a stezka je strašně zarostlá, takže tady to považuji za cíl, je to tu pěkný a otáčím to do zpátky. Nó là hiện được photo à? Có thảo kiểu này mình sọc nào không nghe? Không đai cả bông. Thank you. Tak zase jsem trochu popojel na motorce a tady někde za mnou je snad jediný místo, které ze všech, co jsem obvolal, kde se dá dneska kempovat ve stanu, tak se na to za chvilku podívat, jsem hrozně zvědavý, co mi ukážou. Do you have some accommodation for today? At Win Quan Chalet. Yesterday? Yesterday? No, today. No, Bangkok. No tak když jsem říkal, že chci dneska spát ve stanu v přírodě, tak tohle jsem fakt neočekával. Ale jako nemůžu říct půl slova, vlastně jako v přírodě to docela je, dokonce nad vodou. Tam to tak je, takže splňuje očekávání na maximum. Pecka. Dobré ráno, hlásím se z mýho super pohodlného stanu. Je to trochu bordel, protože klasicky se snažím všechno dobít. Krásný ráno. Takže co se tady právě děje za šílenost? Skuteristy a motoristy celkově všichni kropí vodou a chodce samozřejmě taky. Je to, že v Thajsku se dneska a zítra slaví thajský nový rok a oni to oslavují tím, že po sebe prostě lijou vodu ve velkým. Z kubelíků, ze zahradních hadic, ze stříkacích pistolí, prostě je to jedna velká vodní bitva.
No a takhle šíleně to přes den vypadalo v Chiang Mai celý 3 dny. No a jak to vypadalo v noci? Skoro stejně, akorát s alkoholem, hlasitou hudbou a trošku méně motorkama. So what do you say about this? Crazy. Another day in Chiang Mai. I'm out here with Marcus, the Norwegian guy. What's up, guys? We're gonna drive this bike and we're gonna go to see some elephants into the elephant sanctuary, and then we're gonna continue to Sticky Waterfalls. Nerad bych to nějak přeháněl nebo zveličoval, ale tohle byl fakt kouzelný zážitek. Z těch slonů prostě vyzařovala obrovská láska a byli takový jako milí a přátelský. Moc jsem nad tím předtím nepřemýšlel, takže mě překvapilo, jak to bylo intenzivní a hrozně jsem si to užil. There is like so many people partying on the river. I've never seen anything like that. It's just so sick. Alright, so these are the Sticky Waterfalls. I had no clue this exists like yesterday. Now we are here climbing it. So cool. Jak název napovídá, jsou to prostě protiskluzový vodopády, který člověk může pěšky vyjít. No a pak nás klasicky překvapil technický problém. OK, stalo se to znova. Píchnutý kolou motorky, po druhý. Paráda. Začalo pršet. No tak nakonec to zase tak zle nevypadá, pršet přestalo, na grilovačku jsme se pozvali, pivko jsme si dali a teďka nezbývá nic jiného než zkusit stopovat a nějak se dostat do Chiang Mai. Motorka tady prostě musí zůstat, protože je tady ten celonárodní festival Songkran a všichni po sobě lejou vodu a nemají čas na takové věci, jako je zalepování kol. Good luck. Alright, we got a nice ride. Cheers. Nice ride. I can't complain. Yeah. Beautiful Myanmar people. Yes. Helpful and friendly. Tak a tohle je konec mýho pobytu v Chiang Mai. Bylo to skvělý, bylo to šílený. Byl jsem v horách, byl jsem na festivalu, viděl jsem slony, potkal jsem super lidi. Ale teďka pokračuju dál, ale o tom bude zase další video, takže subscribe a čau.